Vážení návštěvníci Olešnice, dovolte mi, abych vás jako starosta tohoto městečka přivítal u nás a především v expozici historických vozidel a stálé výstavy rodiny Hamerských. Rodina Hamerských, to jsou především dva pánové. Pan Karel Hamerský, který byl kdysi učitelem na zdejší odborné škole a s paletou a se štětci chodil po okolí a maloval nádherné krajinky. Jeho syn Petr se stejnou zručností nahradil paletu a štětec svého otce za nářadí a pong a připravil pro vás nádhernou expozici těchto historických vozidel. Myšlenka na vznik tohoto muzea byla už několik roků stará. Předcházely tomu výstavy jednak obrazů pana Karla Hamerského a několik výstav především při důležitých událostech v Olešnici, potom vozidel, motorek a automobilů. A tak jsme si řekli, že výstavy, které jsou jenom čas od času, by mohly mít svoji stálou expozici. A to bylo umožněno především z prostředků Evropské unie regionálního operačního programu Jihovýchod v roce 2009 a na počátku roku 2010 rekonstrukcí bývalého domu služeb, ve kterém se právě teď nacházíte. Prohlídka naší expozice začíná u tří vozidel značky Škoda, které reprezentují jednu z nejslavnějších a z nejznámějších značek ve střední Evropě. Zastavujeme se u prvního vozidla, zástupce značky Škoda. Je to Škoda Octavia Super z roku 1962 v provedení ve velice pěkné, líbivé barvě Rally. Tuto barvu miluji, protože už je na trhu asi 40 let. Je to vůz, který má ještě koncepci motor vpředu, pohon zadních kol. Tato koncepce byla ve Škodě v provozu od někdy od roku 1934, od prvních vozů Popular a Rapid. Druhým vozidlem v kolekci značky Škoda v tomto muzeu je vozidlo značky Škoda 1000 MB z roku 1968. Toto vozidlo se vyznačuje tým, že automobilka AZMP Mladá Boleslav změnila koncepci vozidla, ale přestěhovala motor do zadní části vozidla, neboli změnil koncepci na koncepci vše vzadu. Třetím a to nejznámějším a nejhezčím exponátem naší vystavované sbírky v tomto muzeu je Škoda 110R Coupé. Mělo i speciálně vyvinuté poklice, které jsou na tomto voze připevněny. Vždycky jako chlapec jsem po těch poklicách toužil. Je to vozidlo z roku 1974 a říkalo se jim tehdy v běžné hantýrce Škodovek bič na kočky. Tento velorex je typu 350/16, což znamená, že má motor Java obsahu 350 kubíků a 16-palcová kola. Při jedné cestě z nákupu veterána skútra 501 z Uherského Brodu, které jsme tento kup tam řádně zapili místní slivovici, jsme se stavili při závodech Velorexu v Boskovicích v květnu a zde na parkovišti stálo mnoho Velorexů. Tehdy naši vnoučci navštívili několik Velorexů a konstatovali, že je to výborné autíčko. Tak jsem jim slíbil, že příští rok toto vozítko koupíme a pojedeme s tím v Boskovicích závody Velorexů v květnu. Což jsem slíbil, tak jsem taky splnil. Příští rok jsme se závodu zúčastnili, který vedli do poměrně prudkých kopců nad Lisicemi, kde se nám hadrolet na motoru porouchal. Při další rekonstrukci půdního prostoru našeho domečku jsme našli tyto housle a proto jsem byl inspirován filmem Vrchní prchní, tak jsem si je připevnil
na Velorexa. Pozor, drama vrcholí, otvírám housle a zde jsou, akorát, že nám za tu dobu obrostly Břečťanem. Manet M90 dvoupíst, tento unikátní motocykl vznikl za druhé světové války ve zbrojovce Brno. Název motocyklu Manet vznikl podle hory Manin, která se tyčí nad Považskou Bystricí. Motor tohoto motocyklu je výjimečný tím, že v jednom pracovním válci jsou provedena dvě vrtání se dvěma písty svisle za sebou, přičemž spalovací prostor je pro oba písty společný s jednou zapalovací svíčkou. Toto geniální řešení se nepodařilo vyrobit žádné jiné firmě v Československu. Ve své době vynikal poměrně slušným výkonem na obsah 90 kubických centimetrů, dosahoval 3,5 koňské síly při unikátní a nenapodobitelné spotřebě 1,3 litru na 100 kilometrů. Jako každý motocykl, i tento musí mít schránku na nářadí. Zde se konstruktérům ve zbrojovce Brno podařil výjimečný unikátní kousek, kde skřínku na nářadí skryli do nádrže na palivo. Java 50, 550, takzvaný pařez, se nazývá lidově proto, když se na něho podíváme, tak sedátko je umístěno na kapotování motocyklu ve tvaru pařezu. Tento pionýr měl motor s jednolamelovou spojkou o výkonu 1,5 koně při 5000 otáčkách a dosahoval maximální rychlosti 45 km v hodině při spotřebě 1,9 litru. A velikou zajímavostí je, že byl podstatně dražší jak moped a stál v roce 57 2700 korun. Java 50 typ 555 je přímým pokračováním Javy 550, takzvaného pařeza. Zde firma promítla mnoho modernizačních prvků a základní modernizační prvek se projevil na motoru. Dostali 1,62 kW a tím se maximální rychlost zvedla na 60 km při zachované spotřebě 1,9 litru. Zde dalším podstatným vylepšením byly celonábojové brzdy pro lepší brzdný účinek jak vpředu, tak vzadu. Zadní část kapotáže tohoto pionýra byla prodloužena a byl na ní upevněn držák na přepravu zavazadel. Java 50 typ 23 Mustang v roce 1969 se stal nejostřejší verzí pionýra. Došlo k celkovému přepracování jeho vzhledu. Motocykl se podobá divokému hřebci na dvou kolech se širokými řidítky. Od svých předchůdců převzal základní rysy rámu, motoru, přední i zadní vidlice. O nový vzhled se zasloužila především podélná nádrž od italské firmy Italjet. Dalším originálním dílem je schránka na nářadí zde pod sedadlem a nekrytý přední světlomet s přepínačem a kruhovým tachometrem. Tímto typem byla éra výroby pionýrů v roce 82 ukončena. V roce 1972 se Mustang prodával za 4090 korun československých. Java, značka, která vyráběla všechny druhy silničních motocyklů i auta, neměla ve svém výrobním programu mopeda. Přikročili k výrobě mopedu, který se jmenoval Java, proto se mu lidově říkalo Javeta nebo Javetka. Tento moped má několik zvláštností typických pro Javu. Rám je vytvořen ze dvou vylisovaných částí plechu a po celém obvodu je svařen. Zde v této přední části je nádržka, která ovšem i ve své době moc nevyhovovala, protože byla jenom na 2,7 litru benzínu.
Motor tohoto mopedu se liší od předcházejícího typu Stadion S11 tím, že má vodorovný válec. Zde je třeba krásný hliníkový panel s osvětlením a tachometrem již a s vypínačem. Ovšem v roce 1959 se prodával za 1500 korun, čili byl o 500 korun dražší jak moped Stadion S11. V roce 1960 se firma Yava u těchto mopedů Yaveta poučila z dřívějších mírných nedostatků a moped vylepšila o tyto podstatné změny. Použila zde větší nádržku na 6,5 litru benzínu. Byl zde vybaven efektním větrným štítkem s malým plexisklíčkem. Dále zde byl zvýšen výkon motoru na 1,8 koně. Zadní kolo je odpérováno speciální zadní vidlicí, takzvaný monokros, kde pod sedadlem je umístěna pružina vynutá s gumovým dorazem. A jako největší přednost tohoto mopedu slouží čep zadní kyvné vidlice, který je přímo zavzat do kartru motorové skříně. Jedním z význačných veteránů v našem muzeu je Yava 250 Švédka, nebo Švéďák, jak se lidově říká. Tento motocykl se dostal do švédské královské armády po výběrovém řízení v roce 59 z původního motocyklu Yava 250 Libeňák, první na světě vyráběný enduro, které vyhrávalo veškeré soutěže jak ve stříbrné váze, tak o světovou trofej na celém světě. Tento motocykl má již na svou dobu obrovský výkon 17 koňských sil a je vybaven od švédské firmy Fleron AB několika velice zajímavými detaily. Začnu od sněhových lyží. Mají dva dorazy. Doraz horní a doraz spodní. Čili i když ta motorka se s vámi převrátí v terénu, tak vždycky zůstane viset na té lyži, či nedojde ke zranění jezdce. Tyto motocykly byly vybaveny taky pomocným ručním řazením. Je to klasický mechanický systém, řadilo to 4 rychlosti. Protože tento vojenský motocykl sloužil i pro noční vojenský provoz, byl vybaven notky pro noční vidění. Když začneme odpředu, zde vidíme, měli švédští vojáci připevněný držák, v který měli 4 rakety, které by si mohli rožnout, když se ztratili v opuštěném terénu. Dále je zde upevněna plynová maska, rovněž německé výroby, je opravdu funkční a maska tam je. Dále zde byla lopatka polní na druhé straně vidlice. Zde je upevněna brašna s malým stanem pro přežití v těžkém terénu. Rovněž z pravé strany motocyklu je na nosiči upevněna polní láhev. Na tomto motocyklu je vyrobena dvojitá zapalovací soustava, co znamená dvě zapalovací cívky, dvě svíčky, které jsou vidět v hlavě válce. Všechny díly na této motorce byly značeny 3 korunkami, což je znak švédského království. Je to pěkně čitelný na tankvaku. I jsou tím vybaveny pneumatiky Trelleborg, které se dochovaly ze švédské provenience na tomto motocyklu. Závodní motokrosový motocykl ČZ 125 typ 516. Tento motocykl jsem koupil od syna bývalého závodníka z Českého Krumlova, který s ním závodil za místní organizaci Svazarmu. Tento stroj, když je z roku 82, má neuvěřitelný výkon 20 kW, což je v přepočtu 27 koňských sil při 10 000 otáčkách za minutu a kompresním poměru 1:15. Má již to hydropneumatické pérování vpředu i vzadu. Přední zdvih vidlice je 270 mm, zdvih zadní vidlice je 140 mm.
skútr ČZ 175 502 00, je z roku 1962. Ve své době to byl na silnici nepřehlédnutelný kus stroje a svou přezdívku prase si vysoužil ze své velikosti a z malých kol, na kterých se pohyboval na vozovce. Vynikal již poměrně velkým výkonem, byl zde použit motor 175 z motocyklu 450, jednové fukový, o výkonu 10 koní. Byl již vybaven dynamostartérem, blíkači a ventilátorem. V té době věc nevídaná. Zde bych se dovolil poukázat, je zde velice jednoduchá kolébka, kterou se řadila jednička a čtverka. Bylo to proto, aby si řidič nezamazal botu od znečištěné páky. Jediný stroj v této republice byl vybaven nebo povolen tehdejšími předpisy na boční pose spolujezdce. Zvláště to využívali dámy ve své době, které se používaly krátké minisukně. Nejstarším exemplářem v našem malém muzeu veteránů v Olešnici je Java 175 Villiers z roku 1936. Značka Java vznikla složením dvou začínajících slov, a to Janeček a Wanderer. Janeček byl výrobce stroje a Wanderer byla první značka, kterou koupil jako licenční od německé firmy ze Schopau. Či složením těchto dvou písmen vznikla cizokrajinná značka Java, kde dvojitý V v českých zemích bylo poměrně neběžný. V té době se firmy neuměly ještě zodpovědně svařovat, proto si nechal odlit hlavové složení a zadní kolové složení a jinak je to všechno zešroubované šroubama. Je to geniální nápad, protože ten rám je naprosto pružnej a nepraskal, ale dožil se až do tohoto věku. Zde bych u této motorky vyzdvihl to, že je zde ruční řazení až do převodovky typu Albion, jsou tam 3 rychlosti a 5 neutrálů. Jezdit na to je poměrně složitý, musíte pustit pravou rukou plyn a levou rukou se ovládá spojka. Nejslavnějším motocyklem této sbírky je Java 250 Perak, která vznikla zásluhou neohrožené činnosti konstruktéry v Javě, kteří tuto motorku vyvíjeli za druhé světové války v utajení a měli to štěstí, že to na ně nikdo neudál. Tato motorka, když poprvní byla představena v roce 1946 na pařížském autosalonu, tak se i Japoncům obraceli v oči na druhou stranu, protože tak pěkně a koncepčně provedenou motorku v životě neviděli. Tento stroj předběhl dobu minimálně o 15 let. Motorka má vyloženě klínovitý tvar. Nevidíte na ní skoro vedení elektrické instalace, co se konstruktérům podařilo všechno vtěsnat do rámu. Vpředu přední teleskopy již jsou zapuštěny do světlometu. Provedení motoru. Je to monoblok, kde již nevidíte oddělenou převodovku od motoru. Karburátor je krytej efektním krytem. Motor měl 4 rychlosti a 10 koní, co ve své době bylo nevídáno. Pérování aj u zadního kola. Proto se této motorce začalo říkat lidově pérák. Další značkou v tomto muzeu je značka ČZ. Tato značka vznikla jako druhá motocyklová firma v českých zemích po zániku výborné zbrojovky, od které si přenesla značku Česká zbrojovka neboli ČZ. Tyto motocykly začaly vznikat asi v 30. letech, nejdříve jako motokola. Přímo na tomto motocyklu, jak ho vidíme, vyhrála naše reprezentace v roce 1948 stříbrnou vázu ve Skotsku. Zde si povšimneme dochovalých sedadel od firmy Baťa. Je to jak sedadlo jezdce, tak i spolujezdce.
Dalším exemplářem v našem muzeu je ČZ 150C. Tento motocykl již se vyráběl z dílů zakoupených od renomované značky Yawa, kde bych podotkl, když se podíváme od zadního kola motocyklu, vidíme zde teleskopické jednotky z Yawy 250 pérák. Víčko, které zakrývá karburátor, je tam hlavně proto, aby zabraňovalo nadměrnému znečišťování karburátoru a sloužilo k lepšímu filtrování sacího vzduchu do motoru. Tento motocykl v naší sbírce se lidově nazývá 105. kývačka. A je to poslední model spolupráce mezi značkou Yawa a ČZ. Nejvýznačnějším detailem tohoto motocyklu je zadní kyvná vidlice. Když budu demonstrovat čep, pérování se přesunul za motor, odkud je celá vidlice zadní kyvné části a je zde podepřena teleskopickými tlumiči. Ten motocykl dostal daleko pevnější rám a lepší jízdní vlastnosti. Na tomto motoru si povšimneme dalšího geniálního nápadu značky ČZ Yawa, takzvaného jednopákového ovládání motoru. V horizontální rovině řadíme 4 rychlostní stupně, mírně zatlačíme, dáme do svislé polohy a máme páku připravenou na startování motoru. Jedná se o motocykl ČZ 175 typ 450 z roku 1962, kde již byl použit jednovýfukový motor o výkonu 10 konských sil, zakončený silným doutníkovým tlumičem a dosahovalo rychlosti 100 km v hodině. Tato motorka je prvním představitelem opět rozdělené značky Yawa ČZ na samostatnou značku Yawa a ČZ. Tento motocykl dochovala v tomto stavu rodina Soldánova z Boskovic a teď bych přešel k některým detailům. Za motocyklem je přivěšený přívěsný automobilový vozík PAV 40, což ve své době byl vynikající nápad a výrobek kovodružstva Semily. Hodně se rozšířil mezi motoristy, protože byl konstruován na váhu 30 kg a v podstatě při jízdě nebyl za motocyklem cítit. Na závěr prohlídky našeho muzea vám představuji Tatru 603, třetí typ. Je to legendární limuzína, kterou jsem koupil v 80. letech minulého století od bývalého významného ředitele Boskovického učiliště, který měl v té době úzké kontakty na Pražský hrad. Tatra sloužila od roku 68 v prezidentské kanceláři a po havárii vozidla byla odprodána pro studijní účely do jeho učiliště. V Tatře mohl jezdit tehdejší prezident Ludvík Svoboda nebo generální tajemník UVKSČ Gustav Husák. Tatry 603 se vyráběly od roku 1955 do roku 1975, vyrobilo se jich asi 20 000. Tatra je vybavena vidlicovým osmiválcovým vzduchem chlazeným motorem o obsahu 2,5 tisíce kubických centimetrů a výkonu 105 koní. Tatra dosahovala maximální rychlosti až 165 km v hodině. Závěrem lze říci, že Tatra 603 je luxusní limuzína proudnicového tvaru, ve své době velmi rychlá, pohodlná a vyrobená v tehdejším socialistickém Československu. Patří k nejkrásnějším autům, která jezdila po silnicích celého východního bloku.